Ahoj, zdraví vás King od 27. dílu ze série Dej z Titáni. Máme tu Bčko, 27B. Ti, co neposlouchají úvod nebo hlavně závěr, opakuju, že jsem z 26. 27. udělal jeden díl, tím pádem se mi to všechno posunulo a dneska máte jenom velmi zkrácenou verzi, vlastně ljubljanskou, z mýho pohledu. Znova opakuju, co jsem říkal na konci minulého dílu, proč dávám jenom ljubljanské z toho důvodu, že když jsme přišli do té militarky, do té BKM 06, tak jsem šel do té vrátnice na druhém konci, zabil jsem tam dva zombíky, ale protože jsem měl tichou zbraň, tu 22, tak v okamžiku, kdy Gus vystřelil z té Winchesterovky nebo co to má, tak prostě všichni ty zombíci se běhli k němu a u mě se vůbec nic nedělo. Tady přece jenom jsem aspoň u toho kontejneru byl chvilku trošku platnej fakci a bez pomoci bych byl asi úplně v ryti. Takže to je znova opakování, je to opakovačka, jinak by nebylo nic. Kdo jste to včera viděl, nemáte zájem, tak na to se dívat nemusíte a počkejte si do dalšího dne, kdy snad už se mi podaří vydat další díl a bude teda ta 28. Tak se pojďte na to podívat, jak to vypadalo z mýho pohledu. Máme přesně půl, ano. No, to máme za 5 minut hotový, za 10. Nebo jestli poky, tak může se tady blíz do vesnice. A já to sama ještě dodělám a... A potom asi do té vesnice se schovám. No, tak no, tam víš, co to je, tam půjdeme všichni se odpojit, no. Sem. Dobře. Tady do té vesničky. Ale bacha. Jo, tady se plazí. On se plazí, tak ten nechce. Bacha, bacha, bacha. Přímo přede mnou zombí. Kde se tady vzali? Tak to někdo je vytáhnul. Já to prtele. Ty vole, já vidíš, vy... Tak na něj pošlete psa. Se na toho poslal. Ležícího. Jdeme? Jo, tady čekám. Počkej, počkej, počkej. Tady myslím, že pes ještě někde likviduje jednoho. Jo, ještě tam běhá ten policaj. Kde? Teďka tam za tebou běhá, jsem tam viděl. Tam za těma stromama někde. Tam. Tak ho tam nech, jestli si nás nevšímá, jdeme prd na něj. Jdeme. Stejně z nic nemáme. Kde seš, Gusy? Už před tím čekám. Jo. Já ale jestli chceš, někde... jestli chceš poky na věž, tak tady máš věž. Je tady ta vrátnice. A já bych to vzal tady dolů podél vody na kontejner, takže bychom se rozdělili zase. Já jdu vpravo, protože tady jich je hodně. Já se musím nabít staminu, abych tomu kontejneru doběh. Když teďka je vádice, oni nás by měli hůř vidět, že jo, ty zombíci. Neřekl bych. Ježišmarja, tady jich je. Už jdou po mně, tak snad to stihnu. Ježišmarja, nemám staminu, abych na ní vyskočil, no pěkně, já už mám dobrý. To bylo jen tak, to bylo s odřenýma ušima. Důstojníku, zastav se, ale to prčit. On tady běžel kolem baráku. Kdo to s čím střílí, ty vole? Oši, potřebuju pomoc tady, potřebuju pomoc. Mám tady všechny u sebe jenom, jsem za to sám. Potřebuju tady, pojďte dolů ke kontejneru. Jsem tady úplně sám. Dobré, já tam se do toho doběhnu. Mám jich tady mraky, no, už mě vyrazili zbraň, nebo ne, nevyrazili, ne. Tohle je v prdeli. Oh my god. Ty vole. Ty vole. Pojď pryč, poky. No, snažím se všechno v piču. Pojď sem do baráku. To je to nestě, to nemám šanci tady sám udělat. Kdo je to srdce nahoře? Tady se jich se bylo strašně moc, já netačím cíle. Jo. Jsem ještě zasekla zbraň. Až budu za chvíli bez... A spravuj se. Teďka střílíme stejně. A, no, já musím přebíjet teďka.
Já už mám vystřídaný zásobníky. Ale je to dobrý, to ještě, že Gus přišel mě pomoct, jinak jsem byl v ryti. Já jsem se bál, že tam Sendry, máš hadry? Co já mám, chceš ho ošetři mě a budu je kryt a ty mě ošetříš, tak. Díky. To je nějaký odolný, ne? Kurva, hlavně nemám náboje. Čeká, za chvilku umít na to. Nebo ještě potřebuješ? V pohodě, jde. Jo, ještě tam mám jeden. Jo, ty jsi to zvládl. Ne, nevím, kdo ho zastřelil, nevím kdo. Já? Jsem za vama byl, jsem vás kryl nějak. Super, tak já si teda dobiju v klidu a můžeme to tady jít projít, no. Co je? Už je zničený, nebo už nemám náboje? Já už nemám náboje, aha. Mám dva zásobníky poslední. Proč mám škorpíka, chcete někdo? Necelý, no, jeden náboje. Bez zásobníku, no. Já potřebuju čist. Ty jsi prošel ty mrtvý zombíky, viď, Gusy asi. Koukal jsem, jako zběžně jsem to prolít, ale jako nemyslím si, že tam něco bylo. Ale potřebuju ten AKS-kový zas, teda. Jestli už nenajdeme ani tady nic, tak je to pěkně v hajzlu. Třista osmičky, zatím beru všechno, co najdu a pak... elektrikářská sada, kuchyňský nůž, no. Kdyby někdo potřeboval nůž. Bejzbolka. Rukavice neberu, teplákovou bundu taky ne. Po. Protichemická... 7 broků. Broky jsou superová věc, jenom kdyby... Někdo našel vajgu, někdo říkal, že má vajgu. Já ne. To tak jsem neslyšel ne. Teda. Neříkal jsi, že máš... Já ne. Ne, já jsem říkal, že škorpion, ale... Já jsem taky o vajze. Sendry, neříkal jsem. Ne, žádná vajga. Škorpion akorát byl hlášený. Já teda taky jsem o vajze, nic neslyšel. Ne, tak mám možná halucinace jako tak dlouho. Poši, není tady to, co potřebujeme. Není tady vůbec nic, ty vole. Do prčic, jsem se tady sekl na lešení. Doufám, že to stojí za to, když jdu na lešení. Tady je velký kůlový. Pánové, nechci říkat. Poutlo, ale... Ale no. víc munice vystřílíme, než kolik najdeme teda. Já jsem je našel zatím, 8 nábojů jsem zatím našel. 308. Tomel, nevím, jestli se k něčemu tady hodí. Pásek asi nikdo nechce. Byl na té věži, bylo tam něco? Jo, ne. Jo, tady na té věži je šátek a boty do džungle, na té druhé je autobaterka. Sekirka, ušanka, kódelo. A tady v tomto je polta a svítící ty chemické světla. Kajšit trošičku. Žádný vítr, no. Teda řeknu vám, pánové. Tepláková souprava. Hele, 7 červených broků jsem našel. Já mám zelených 7 pro tebe. Chce někdo hejkala, převlečník? Ne, protože musíš teda místo něčeho... Baťovu. No, tak je to úplně na prd. Jinak bych si ho vzal. Ale já jsem našel prázdný zásobník do toho škorpionu. Co mám u sebe. Sice skoro zničený čištění bych potřeboval. Ale to asi ty vole, že bychom ho naklonovali, vole, to čištění. Hele, já napíšu Georgeovi,
jestli by nám sem nedal obchodníka na jeden den. Že by byl ochotný. Ale tak zkus si to můžu, ne? No zkusit můžeš, to je jasný, za zkoušku nic nedáš. Hoši, nic, já se teda vrátím zpátky do té vesnice a odhlásím se. Půjdeme taky, no. Já jdu taky, no. Já jdu taky, tady je úplný prd. Nechce zase na spawnu. Tady totiž ti zombíci, vím, že vždycky, než jsem to stačil, tak nás je dneska hodně, že jo. Kde vy jste, hoši? Já běžím nahoru, vrátím. Nahoře, nahoře. Já jsem úplně na druhém konci u té průmyslovky, jak už běžím. Já vím, že jsem tady jednou lutoval a pak jsem šel nahoru k vrátnici a oni tady byli znovu. A nic jsem tu taky nenašel tehda. To je krize. To je krize, to je pravda. Tak já nevím, tak já jako teď jsme na tom ale hodně špatně. A to zase tak jako špatně neviděl, tady jde spíš jenom o to, že prostě... No ne, já jsem si říkal, že je taková brokovnice, obyčejná dvouhlaňovka, že ji tady najdu a že budeme moct vyrazit dolů a udělat si nějakou tu militarku dole, že když už jsme teďka na tom trošku líp. Ty jsi tady tom baráku. Potter. Já jdu do toho druhýho, jo, protože já tam udělám oheň, tam jsou ty krbovky otevřený. Já to tady aspoň projdu. No, jak si to projdi. Jak zombie jeden, pejska pošli, poky. Jo, pouštím. Ať se taky trošku užije. No ale počkej, on to pes se nestíhá doběhnout. Nedá doběhnout, no. A šel jsem v pancítku ze zase. To je po něm. Limuňádička. Sušený míčko. Tady vlastně myslím, že je to, ne? Na vodu, ne? Jo, tam u toho baráku, tam je studna. Ale tady, jestli někdo chce, tak tady je Desert Eagle. Na Bohema. Ej, co je do toho desertu? 3-5 sedmičky. To máš tam být často. Máš to se zaměřovačem, takže lepší pro tebe. Místo toho. Já jsem vystříval už ty 3-5 sedmičky. Oši, takže... Já vím, ale máš jim střílet? Běž do toho baráku s tím krbem, leží si tam na postel, jo? Teď můžu střílet, tak... To tady tohoto, jo? Jo, tam jak je ten... 22, no, mám či to. Do toho srubu. Ninja strovkou už ne teda, no. To už jako... Dobře, a chceš toho Desert Eagle, má zásobník? Jo, tak to beru, jestli mám zásobník. Tak je v tom žlutém baráku. Jo. Žlutej prostředním popravíc, nevím, kde seš. Poky nechceš elektrikářskou sadu, já už mám 3. Já mám jednu. V tom baráku to je, jo? Tam, no. Tady jdu dělat oheň. Já to vypínám, musím palit. No a my jsme teda domluvený jak teda, jak jsme se teda domluvili, že teda v úterý nebo jak když? V úterý večer ve 10, no. V úterý večer. V úterý večer, Oši, to nevím, jestli já budu moc. Uvidíš. To je jedno, když tak budete pokračovat a dejte mi echo, kde jste skončili a já tam zkusím doběhnout, jo? Ale tady někdo dodal do kamen, dal prut, elektrikářskou sadu, med tady je, zmrzlej, a kastrůlek na vodu, tak jsem to vyndal. Chlapi, valím, jo? Tak zatím suko a mějte se. Ale čau a díky za hru, čau. A děkuju, čau. Vyndej z toho spotera, vyndej zas náboje, jo. Jako já? No jasně, tam jsou 22. Jo, takhle, jasně, díky. A to můžu spálit, jo, tu zbraň. Toho spotera asi určitě, no. No to je takový o ničem. Musím počkat, schořej tady ty věci. Jo, díky za ty, já ti dám ty, co jsem to říkal, že jsem to našel, kde to mám, ty, tady. 308 tady mám. No, ty vezmu. Asi vezmu ty pohrnu někdy. A ještě něco jsem našel. 739, ne? 739. Ty jsem ti dával, ty byly v tom kempu, ne? Dobrý. Jo, tady, já jsem právě nenašel nic, jsem tady těch 8 nábojů a... Jsi tady našel z toho Iga? Jo, mám ho. Dobrý. Tady se ještě válí šitíčko, tak se opravím.
No, takže moje finálový je, že mám 29 ran 22-kových, mám v zásobníkách, 3 zásobníky a mám ty brokovnicový, do který nemám. A mám toho škorpíka, ale zase mám 2 zásobníky, nemám náboje do něj. Mám tam jsou 380. Zásobník do Makarova. Beru. Bereš? Tak. Jo. Tady je máš. Tím já se aspoň pročistím pořádně. A pak mám ještě tuto. Si to využijem. 556 taky. Dej mi 550, ale nevím jasný. Do čem. Ale nevím jasný, do čeho to je. V pohodě, tam jsou M-kový náboje. Jo? Využiješ teda. No jasně. Tak super. Já už nevím, co mám vyhazovat, aby se mi to do toho baťahu vešlo, tyvo. Tak už já vezmu ten kastrol, já dojdu pro vodu, jo, tam je prázdnej. Zavřu vám dveře, aby vám tam nalezli zombíci. Vy jste to všechno předpokládám prošli, že? Náboje tu má. No a tady nám končí díl 27b, je to jenom zkrácená verze, já jsem to tady střihl, protože tam pak už se nic neděje, tam už si jenom páskujeme zbraně, jíme a vyměňujeme si věci. Jenom co musím avizovat, protože vlastně vy teď, když sledujete tento díl, řekněme, on vyšel v 1 hodinu v noci, my jsme byli domluvený vlastně na úterý, že budeme hrát, my vždycky tak končíme o půlnoci, o půl jedný, takže někdy teď, když vyšel na YouTube přesně v 1 tenhle ten díl ve středu, tak jsme možná někdy před hodinou, před půl hodinou skončili nový hrací den, takže netuším, co bude v dalším díle, to je i pro mě překvapení a jinak jediný, co vím, tak bude trošku problém se už scházet v těch 4, vlastně Poky avizoval, že z pracovních důvodů nebude moc pravděpodobně takhle chodit, takže buď bude, nebo nebude, jak mu to vyjde, ale nevíme to 100%, jestli bude. Takže to je pro dnešek úplně všechno. Já vám za sebe, za Guse, za Sendryho, za Pokyho děkuju za sledování a mějte se krásně. King se s váma loučí. Čau, čau.